Madeirové zdobení kraslic nepatří mezi tradiční techniky na Slovácku, ale díky svému zajímavému vzhledu získává v dnešní době čím dál víc příznivců. Zdobení je inspirováno výšivkou, které se říká madeirová, a spočívá v prostřihávání plátna a obšívání otvorů hustými smyčkami. Vyfouknuté vajíčko by mělo být nejlépe bílé a především jednobarevné. Kolečka, slzičky, srdíčka se do vajíčka vyvrtávají elektrickou modelářskou vrtačkou a detaily se dovrtávají ručně pomocí kulatého pilníku. Dírky se zvýrazňují obtahováním bílým či barevným voskem. Touto netradiční technikou zdobí kraslice paní Marie Špirudová z Kozojídek. Jmenuji se Marie Špirudová, jsem z Kozojídek a kraslice maluji různé, ale teď, které vám předvedu, tak jsou to dírkové. Kraslice jsem se naučila vlastně malovat ve Znorově, kde jsme bydleli, a malovali jsme různé druhy. Teď se specializujeme na tady ty dírkové. Ty dírkové jsou buď bílé s bílým voskem, anebo bílé s barevným voskem. Základem je čisté vajíčko. Používáme k tomu vrtačku. Je to taková ruční vrtačka, kterou vidíte, a s tím si navrtáme ty dírky. Čistíme to tím pilníčkem, že se to tak zatočí a ta blánka se odstraní. Pak se to vajíčko připraví k tomu malování, k tím voskem. Maluje se to normálníma voskovýma pastelkama. Každé namočení, nebo každá ta čárka musí být vlastně namočení znovu do vosku. Používá se k tomu obyčejný špendlík s hlavičkou. V tomto malování těch vajíček nekončím, ale mám pokračovatele. Mám dvě dcery, které se tím zabývají. Je to koníček, musí to dělat člověk s láskou, musí to mít tu práci rád, nesmí být do toho nucen, protože žádný výrobek, do kterého jste donucení, tak není udělaný tak, jak má být. A když mám k tomu, dělám to s láskou, tak to také tak vypadá. A také tak směřuju ty vnoučata, aby k tomu, co vlastně je taková tradice, i když není to úplně tradice tady v Kozojídkách, tak to pokračovalo dále.